Tohle je historicky první ask z téhletý místnosti. Vůbec celkově i nějaký jako vlog, že jo, odsuť. A tak bude docela vtipný vidět za pár let, jak se tahle ta místnost úplně kompletně třeba celá ještě předělá. Zvlášť když vezmu v potaz, že tohle to je jediný světlo, který do téhletý místnosti jako nějak mám. Ale vůbec celkově, jak vypadá tohoto celý studio, uvidíte v dalším vlogu. Protože dneska se jdeme podívat na vaše otázky. Čus lidi, já vás jmenuji Miloš Videjka, tentokrát už to konečně zase po delší době nějaký vlog a ještě ze začátku bych vám právě chtěl říct, že jsem to teďku sice teda dával na Instagram, ale mám v plánu na ten kanál vydávat zase kompletně každý den videa, tak doufám, že se mi to bude teďko dařit. Co si budem teďko, jak jsme s Makinou víc jak půl roku stavili barák, tak fakt jako reálně nebyl skoro na nic vůbec čas, byl jsem vůbec rád, že jsem vydával videa tak, jak jsem vydával, ale jelikož už teďko jsme konečně nastěhovaný, víceméně po měsíci, co už tady nějak bydlíme, tak už máme skoro všechno tak nějak jako i uklizený. Tak jsem si říkal, že bych se zase konečně mohl naplno vrhnout do tohohle kanálu a zase začít natáčet úplně kompletně každý den. Bez se fakt doufám, že se mi to podaří a nebudou žádný problémy. Nicméně teďko o víkendu jsem dával otázky na můj Instagram, jestli mi nechcete dát nějakou otázku, takže pokud mě ještě nesledujete a chcete mi příště dát nějakou další otázku, tak když tak hoďte mi follow na můj Instagram, budu za to moc rád. Jak se vám zatím líbí v novém domu? Jako bezegrace, je to prostě parádička, hrozně se nám to tady líbí. Ještě aby ne, když jsme si to udělali podle sebe, že jo? Samozřejmě ještě všechno není kompletně hotový tak, jak bychom reálně chtěli. Je tady ještě spousta úprav, co ještě musíme udělat. Zvlášť hlavně na zahradě, ale tak to spíš budeme dělat až příští rok, protože moc na zimu se to nevyplatí, že jo? Ale víceméně v domě už máme skoro cca udělaný skoro všechno tak, jak bychom chtěli. Tam jsou třeba jenom nějaký malý prostě dodělávky, které už se prostě jenom dodělají jenom během pár dnů. A mohli bychom mít skoro celý barák hotovej víceméně. Budeš si do budoucna chtít obarvit vlasy? Hele, ne, že ne, to už je druhá otázka, co tenhle ten týden slyším, ale jakoby já jsem tu otázku spíš slyšel i v realitě, že prostě, jestli si nebudu chtít zase nikdy jako barvit vlasy. A já ne, já už se na to moc necítím. No a bylo mi na to opětováno, že jako to už se cítíš tak starý nebo co, a já co? Ale ne, nemám v plánu momentálně si barvit vůbec vlasy, a já už nějak jako vůbec na to nemám nějak jako chuť. Myslím si, že tohoto období, kdy já jsem si barvil vlasy, tak už je dávno za mnou. Myslím si, že to bylo někdy před 2 lety. Ale chápu, ta růžová na mý hlavě byla velmi dobrá, co? Budou i vařící videjka, chybí mi ta flaška s vodou. Nebojte, budou vařící videjka, budou i potom nějaký třeba special videjka, že když budu se snažit třeba dělat i vánoční cukroví, protože máme velkou krásnou kuchyň, tak toho musím využít, že jo? Musím tam prostě i natáčet. Mám v plánu dělat nějaký speciální fózovkách vaří. Videjka, nemusíte se bát, určitě toho bude až ještě do tohohle roku na 200%. Kdyby nějaká velká herní série. Ne, že ne, za chvilku vychází Spider-Man 2, všichni se mě furt neustále ptáte, jestli budu natáčet Spider-Man 2. Ano, budu vydávat Spider-Mana 2, nebojte se, každý den to sice vycházet nebude, myslím si, že jsem si říkal, že bych to vydával obden, ale ta hra by měla mít něco kolem 25 hodin, takže věřte tomu, že to bude extrémně dlouhá velká série, ale strašně se na to těším. Šel bys do Clash of the Stars? Jakože jestli bych šel do nějaký super akce jenom pro 5 minut slávy a nejvíce u toho totálně ztrapnil? Ne. Nešel. Nevím, já tu akci ani celkově vůbec nějak nesleduju, mě to vůbec nějak reálně nezajímá, protože já ani celkově bojový sporty nebo mlácení nějak ani jako v realitě rád nemám. Takže ne, fakt bych tam nešel. A když už bych tam šel, tak bych tam šel jenom kvůli těm prachům, který za to dostanete, a v prvních 5 sekundách bych řekl, ach, já odstupuju. Plánujete si pořídit kočku? Spíš ne, já si myslím, že tyhle ty 2 oblúdky nám rozhodně stačí. Co si představíš pod slovem normální? No rozhodně ne mě a ani Maky. Tady mám lidi teď momentálně jako docela dost zajímavou otázku a vím, že jsem se na to ptal i Makiny a ta taky na mě koukala jakože, co? Kolik si myslíš, že vám vydrží bydlet ve vašem domě? To mi chceš jako říct, že my jsme si postavili barák a teď momentálně třeba tak za rok se zase odstěhujeme někam jinam? Nebo nevím, alespoň já to teda z té otázky jako fakt tak vidím. Nevím, jako když si postavíš barák,
tak, tak logicky asi se už nikdy stěhovat nechceš. Ale i třeba některý lidi takovýhle jako fakt jsou, že opravdu reálně postaví si barák a no víš, hele, on mě už přestal bavit, tak já příští rok budu někde jinde. Nevím. Nechápu to, fakt to nechápu. Hodně lidí se mě tady ptá na to, jestli teda konečně už bude house tour, nebo room tour, nebo chápem se prostě, co mám na mysli. Nebojte se, bude to, máme to roztočený, ale jak jsem říkal, ještě tady nemáme sem tam nějaký doladěný věci, až bude kompletně všechno hotový, tak jak by mělo být. Tak natočíme, ale prostě musíte počkat. Co budeš točit na Vánoce? Rozhodně mám v plánu, že bychom mohli s Makinou natáčet, jak třeba děláme nějaký cukrový, ale určitě mám taky v plánu, že budeme dělat samozřejmě vánoční ochutnávky, jako vždycky. Zároveň mám teda i v plánu, že budu dělat nějaký ochutnávky ještě teďko za pár dnů, protože jsem teďko našel nějaký nápady, co bych třeba mohl koupit a tak, že se fakt na to strašně těším. Takže se zase můžete těšit na nějaký speciální videjka, jak s Makinou ochutnáváme sami. Blbosti. Do jakých barev máte udělaný dům? Tohle je otázka, u které jsme se i s Maky sami o sobě zase znova pozastavili a já jsem si říkal, jak jako do jakých barev? Jestli máš na mysli, jako jaký máme zdi, jak máme vymalováno, všude máme bílo. Samozřejmě někdy do budoucna bychom chtěli nějaký stěny třeba nabarvit na nějakou určitou jako jinou barvu, ale určitě bychom nechtěli nějaký jako šílený barvy. A většinou to spíš bude jenom jako třeba jenom jedna stěna v té dané místnosti, aby to rozbilo právě to bílou, nic víc. A nebo pokud máš na mysli, jako jaký barvy mají třeba tvůj nábytek a takhle, tak když to tak blbě řeknu, tak obývák máme kompletně takový jako modrej. Vlastně i ložnici máme modro-šedivou, protože tam máme šedivou skříň, modrou postel, no to uvidíte potom v house touru. A jinak fakt jako všude jim ta bílá, takže nevím, jak to myslel. Do jaký země by se chtěl podívat? Ne, že ne, ale jako já už jsem ve své vysněné zemi dávno byl, v Japonsku jsem byl asi před kolika? 5 lety? No, ani nevím už, kdy už jsem tam byl. Ten čas strašně rychle utíká, ale určitě bych se tam chtěl určitě podívat zase někdy, nebo třeba i do Jižní Koreje. Tam by zase Makina by se spíš chtěla podívat, ale já bych se tam chtěl podívat určitě taky. Nicméně, do jaký ještě jiný země bych chtěl, tak vím, že bych se chtěl určitě podívat někdy do nějakých severských zemí, jako třeba například na Island. A to je asi tak teď momentálně všechno, jako zatím žádný jiný plány nemám. Kdo by se spíš pomazlil s hadem? Já hady miluju. Já nevím, mě hadi přijdou úplně tak. Jako, nic moc mazlíček, co to je za mazlíčka? Syčí to, kroutí se to, je to dlouhý, já nevím, ještě možná ti to občas jako chce i sežrat. Nebo ti chce uškrtit ruku, jako bez legace, já nevím, mně to přijde prostě jako divný mazlíček. No víc, já si myslím, že jsem asi dojel úplně kompletně na všechny otázky, které dávaly nějak trošičku hlavu a patu. Jsem docela jako zvědavý, jak dlouhý bude toto videjko, protože teď koukám nějakých 25 minut to natáčím. Doufám, že jste rádi, že už konečně zase budu natáčet trošku víc vlogy, protože vím, že mi třeba Pivo, myslím, že psal, že mu vlogy celkem chybějí. Teď nevím, jestli to byl Pivo, nebo to byl někdo jiný, teď nevím. Když tak se omlouvám. Ale určitě se samozřejmě můžete těšit na nějaký další vlogy. Jak jsem říkal, nějaký to vařeníčko bude, budou ochutnávky, blbosti, všechny možný. A možná i nějaký unboxingy, no uvidíte za chvilku. Pokud se vám video líbilo, hoďte like a my se uvidíme zase někdy příště, teda konkrétně v sobotu, možná u dalšího vlogu, anebo zítra u nějakého dalšího jiného videjka. Tak zatím, čus.